Hezký den z Barcelony. My se právě nacházíme na stánku HTC a to se již delší dobu snaží dostat z červených čísel. Možná vám pomůže právě lepší střední třída, jako je HTC One X9. My se na něj nyní krátce podíváme. Tak to již HTC One X9 vypadá. Jedná se o telefon s 5,5-palcovým displejem, na kterém je Full HD rozlišení, tedy ta jemnost je opravdu velice slušná. Zároveň se jedná o celkový model, takže vypadá dobře, ale podepsalo se to na hmotnosti, která je 179 gramů. Já ale musím říct, že když ten telefon takhle vezmu, tak to na něm není vůbec znát a rozhodně bych mu tolik netypoval. Začněme ovšem přední stranou, kde se nachází tyto průlisy, které nevypadají úplně nejlépe, ale HTC garantuje skvělý zvuk, který má zajistit boom sound. Opravdu my to tady nemůžeme vyzkoušet, já nevím, jestli to správně slyšíte, protože vedle nás na stánku hraje velice hlasitá hudba, takže to si budeme muset nechat, až někdy budeme mít ten telefon na recenzi, ale HTC se pyšní kvalitním zvukem a já bych mu to klidně věřil. Pojďme tu prohlídku ovšem dokončit. Zde se nachází klasická senzorová tlačítka, tedy ten 5,5-palcový displej využijete skutečně naplno. Co se týká té přední strany, tak zde máme samozřejmě nechybí přední fotoaparát, ale vedle něj je velice jemná LED dioda. Ta opravdu, já nevím, jestli to je vidět, možná takto je opravdu svítí opravdu velice decentně. Pokud se ten telefon otočíme, tak se zde nachází zadní fotoaparát, ten má 13 megapixelů, má optickou stabilizaci a zvládne natáčet i 4K, ve 4K rozlišení. Máme zde duální LED blesk a HTC tímto modelem cílí především na multimédia, protože tomu telefonu chybí například čtečka otisku prstu nebo něco podobného, co by mu rozhodně přidalo na exkluzivitě. Ale pokud hledáte něco na multimédia, tak si myslím, že ta kvalitní hudba a fotoaparát by mohly být právě pro vás. Co se týká ještě kompletní prohlídky, tak si můžete všimnout, že zde máme zakrytované sloty. Mně právě nejde otevřít, zkusíme ten vedle, ten se povedlo otevřít. HTC One X9 nabídne dual SIM variantě, tedy můžete si dát dvě SIM karty a samozřejmě můžete rozšířit i vnitřní úložiště o kapacitě 32 GB a to microSD kartou. Co se týká samotné ergonomie, tak se mi tady opravdu líbilo, že já pokud si takto chytnu telefon jednou rukou, tak mám krásně to ovládací tlačítko zhruba uprostřed a mám ho přesně na ten palec. Takže mohu i takto velký telefon 5,5 palce ovládat jednou rukou a to je rozhodně velké plus. Na dosah jsou i ovládací tlačítka pro hlasitost, takže tady si HTC dalo záležet, vyslyšelo různé připomínky, že ty tlačítka jsou příliš vysoko. Já si ten telefon můžu probudit i dvojitým poklepáním na displej. Uvidíme, jestli nám to funguje a už se to podařilo. To se týká samotného prostředí, tak zde máme bohužel Android 5 Lollipop s klasickou nadstavbou a HTC Sense. Ta nám tady připadá samozřejmě plynulá, ale jedná se zaprvé o nový kousek a také zde máme poměrně slušný výkon. Máme zde 3 GB RAM paměti a i co se týká procesoru, tak ten je na velice slušné úrovni. Tedy zde nemáme co vytknout. Ten procesor je MediaTek X10, 8-jádrový, 64-bitový, takže opravdu ten výkon je tady dostačující. Co se týká jinak toho telefonu, tak to nejdůležitější je vždycky cena. HTC je v červených číslech, potřebovali to trochu zvednout a tento telefon ovšem bude za 11 000 korun a to si nemyslím, že je úplně největší lákadlo. Ovšem, máme zde kvalitní zpracování a to je rozhodně plus. Pokud se tady nechcete spolehnout na nějaké čínské výrobce, jako je třeba Xiaomi, Honor a podobně, tak můžete po HTC sáhnout, chybu a zřejmě neuděláte. Ovšem, ta cena by mohla být nižší. Já vám tímto děkuji za pozornost a budu se těšit u některého z dalších videopohledů, třeba zde z Barcelony.